Vítejte v Brně na Vinohradech 1995. Pojď si s náma jeden den užít. Zatím jen já. Kde sloudaj, sakryš? Kde se chtělo, jistě? Kde je recept? Tak co, jak se vede? Ale dobrý, fajn, co dáme, jednu hru? Tak můžem, ale budeme muset postavit bránu. Tamhle jsem viděl nějaký kameny. Nevíš, jestli někdo donese hokejku náhradní? OK, tak já postavím bránu a ty najdi někde balón. Náhradní hokejku vezme asi Benjo. Jinak ty kameny jsou tamhle. Jen musíme ještě asi počkat, je moc brzo. OK, tak já jdu na to. Tak pojď, kamínku, pojď. Tak ještě jeden kamínek. A menší nápřah. Jo, divu se mě málem zvudla hokejka. Tak co, zatím nikde nikdo, tak zahrajem, ne? Pojď do brány, ne? Nebo jak to teda vidíš? Tak můžeme si zahrát. OK, tak super. Tak na co čekáš? Tak běž, ne? Jo, už letím. Jinak tady je balónek. Bum, bum. Nikomu to ale neříkej, hlavně ne Monice. Tak pojď, tak střílej. Ukaž, co v tobě je. No jak myslíš? Tak to bude golfák. To byla dobrá petelice. Ty krása, dívej, kdo přišel. Dívej, holubička. Dár, Benjo. A otočka. Matko, dělej, házej.